Druhý ročník burzy práce se konal ve středu 2. března v Chebském kulturním centru Svoboda. Jeho cílem je spojit zájemce o práci a zaměstnavatele, kteří pracovníky hledají. Zájem firem byl vyšší než v minulém roce. Minulý rok tady bylo asi kolem 25 zaměstnavatelů. Dneska jich je kolem 30 nebo 29 teda přesně. Takže zájem firem velký, zájem uchazečů o práci zde se zdá být taky velký. I školy chodí, takže doufejme, že dopadne druhý ročník dobře. Mezi vystavovateli se objevili proto logicky ti, kteří hledají nedostatkové profese. Technicky zaměřené firmy hlavně, které schánějí zaměstnance, kteří na trhu práce moc nejsou. Pak dále bych řekla, že velkou část tvoří také firmy ze zdravotnického oboru, to znamená, máme tady nemocnici, máme tady léčebnu pro dlouhodobě nemocné, které schánějí zase zdravotnický personál, což je také problém v tomto kraji. Svůj stánek zde měl ale také městský úřad v Chebu, celní úřad, krajské ředitelství policie nebo úřad práce. Poptávka po kvalitních zaměstnancích je velká. Velkou konkurencí pro zdejší firmy je německý trh práce, kde jsou platy mnohem vyšší. Odchází spousta zaměstnanců pracovat do Německa. My i proto jsme vlastně uzavřeli tuto burzu pouze pro české firmy, hlásili se nám i německé, ale bohužel my jako hospodářská krajská komora se snažíme propagovat místní zaměstnavatele, místní firmy, proto se mohly jenom české firmy. V dělnických profesích je velký nedostatek pracovní síly, ale ještě horší je situace ve středních technických pozicích. Firmy volají po absolventech technických oborů, kterých je ale málo. Burza práce nabídla také workshopy v horní části kulturního centra. Zde se učili zájemci například, jak správně napsat životopis nebo jak zvládnout pracovní pohovor. Další burzy proběhnou 17. března v Sokolově a 31. března v Karlových Varech. Další informace najdete na stránkách Krajské hospodářské komory.